Hodéský ryčbek Toto plemeno psa bylo vyšlechtěno v jižní Africe jako lovecký a hlídací pes. Hodéský ryčbek má přes dívku lví pes, to proto, že se používal k lovu lvů. Smečka těchto psů vystopovala lva, obklíčila jej a štěkala do té doby, než přišel lovec. Pro tohoto psa je charakteristický pruh sesti na zádech, který roste v protisměru. Samec měří 63 až 69 cm a váží průměrně 36 kg. Samice měří 61 až 66 cm a váží v průměru 32 kg. Takže se jedná o psa velkého plemene. Má vyváženou povahu, ale občas umí být tvrdohlavý. Pokud začnete s výcvikem brzo, v dospělosti nebývá soužití s člověkem problém. Na tyto psy neplatí agresivní forma výcviku. Dobrých výsledků dosáhnete pozitivním motivováním, ale zároveň mu neustupujte, pokud povel nechce udělat. Pokud stejně jako s výcvikem začněte brzy i s socializací, zvykne si na ostatní psy, lidi a domácí zvířata. Ale u menších domácích mazlíčků jej nikdy nenecháme samotného. Je to silný a osvalený pes, miluje dlouhé procházky, a jako každý pes je naprosto nevhodný, aby byl celý den zavřený v kotci. Nejraději je se svou lidskou smečkou.